Zdravím vás všichni, co se díváte, a dneska budeme hrát hru Thronefall. Jsem Relaxeus a dneska bych si chtěl zahrát tady level Unweed a si novou hru. Máme tady máme tady questy. A co si dáme? Zkusíme tady quest B. Takže tohle, co to dělá? To bude dost těžký. A potom tady máme Challenge the Falcon God. Dobře. Tak. Tohle nepotřebujeme, protože žádný rady mít nebudeme. A máme tady, si dáme tady perk terče a toto. Vlastně věří všechny. A jak už věci jsou hodně důležitý, tak si tak necháme. A co bychom s ním vzali za zbraň? Vezmeme si kopí. Tak. Co to bude hrát? Ještě 15 penízků a ze všech stran nás jdou nepřátelé, kopníci. No. Že nemůžeme postavit žádný hradby. Asi. Postavil tohle. A tady bych si postavil rybárnu. Jako škopníci, tak lučišníky asi ne. Vezmal bych si rytíře. Jsou nějaká ta... Jo, tady. Takže. Si rytíře. A postavíme si tady někde domeček. Tady můžeme postavit domeček. 6. Tak tomu. Ale já jich budu mít taky dost. Takže to asi bude dobrý. Zkusíme to. Rychle na zabití. A tak ty věže fungují teda až moc dobře, třeba si myslím. Co tady? Tak to jsou teda pěkně slabí kopníci. Dále... To nebyly kopníci, to byly... Aha. Já jsem se spletl. No. Nějaký lučišníky, asi bych začal dělat nějaký mlýn, protože bez nich to neuděláme. Explozivní. A tady bych udělal ten. Protože vím, že tam budou nějaké letající jednotky. Tak se na ně radši připravíme. Ještě máme na 2.
Skoříme další barák. Ne, pořídíme si věž. Tak, mlýn. Věž tady, tak. Moji rytíři. Počít. Půjdu tak tady. Já si postarám tyhle. Jsem zemřel. Jo. Si ani nehlídám životy. No. Tak to. 16 penízků. Přesně proto jsem si pořizoval tohleto. Třeba hodně věží. Taky strašáka. Nevím proč, ale nějak jsem se rozhodl. Dám si tady mostník. Si tady pořídíme, nebo udělám. Co? Já udělám si domečky. Možná to budu litovat, ale to je jedno. A z toho... Ale... Tak to litovat asi nebudu. Co to tady je? No tak... Tady tohle je naše armáda. Tak budeme muset vzít. No. Si vylepšíme a hrát. Vezmu tenhle ten Build Guide. Tady hrdinu. To asi nechci. Spíš si tady postavím jednu věc. Upgradeu mínu, přesně proč. Prčic. Tak. Tak. Okay. Krásně, ale oni docela dávají. Ach jo. To ani nevšiml, oni mě uducali. Jak funguje? Ne, já umřu. To přeci. Já umřu. Yes. Konec jsme nepřišli. Štěstí. Nejspíš. Hodně velký teda. Už bych si asi vážně koupil, Huntry si koupím a udělám to asi na 2 stranách.
Věž. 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 Schůdky a tady si udělám další huntry. To tolik investuju. A budu mít aspoň jistotu, že mi to nikdo nezničí. A tady je těch 12 koníčků. A na koníčky není kopníci a to bude asi. Strašně zdlouhavý tohleto. Kouknu se potom na menu. Tady to nějak vyřešej. No to tady vidím, že to... Tady to nějak dávají. Přežilo to? Jo. Aj. Toho jsem se bál. No postavíme tady asi další. Ale výbušnej. Tak hodně pobrana. Jsem to vybral. Ježiši. Vydám blbosti. Jo. No jo, vlastně, že jsem vybral políčka. Ach jo. Tak. Jak to rozmístíme? Bylo by to stejně tyčný. Tak. Ty krásně, to je rychlejší než to. Něco jiného, ale... Myslel jsem, že to bude pomalejší. No, tak míně asi nepůjdou. Míně asi půjdou dolů. Ježiši. Utluču. Smrti. Tak, kolik toho zničili? Docela dost. No. 50. 60 penízků. Taky pár čaríc. Asi si koupím Heroes Commander. Golema ne. Fireflying. Taková stíhačka. Stíhačka. Jsme si svou stíhačku. Máme tam asi dvojitý šípy. Pořídím ještě tohleto. A co dál? Tak. Nechci si ještě vylepšovat hrad. Vylepšíme si tohle. Takže mi...
Mám 19 penízků už jenom. Radši investujeme do tohohle. Hunterů. To nějak dopadne. To nikdy. Tohleto. Sem. Tak se bude rychle spawnovat a oni mají dost velký damage třeba. Ale musím říct, že to docela funguje. Když je hodně podpalo, jo. Ale tomuhle se říká prvotřídní level. Co funguje líp, jestli ty tam. Ale říkal jsem, že už upgradený ten hrad. Co jsem vybral? Tak. Toto. Nechci upgradeovat nic jako tohleto, ale spíš si dojdu ještě. No, ono má přijít je odsud, aha. To jsem si nevšiml. Aspoň kopeníky. No to. Hele. Takže. Nejlepší je to, že tom předtím máme na to svůj fire přistíhačku. Ty tady nechám samotný, už to ubrání. Kolik nám? No, jdeme na to. Ježiši, on mě upůjčou. Ježiši. Popiníci. Já teď musím zničit domů. Je to easy? Tak. Proč se schovávají zatím? Já tam potom nemůžu, to příšerný ty monstra. OK. 80 peněz. Možná tohle? Ne. Aspoň jedny. Takhle, upgradenout. Potom bych zkusil ještě ty ježe. Ne, on takhle to postav. Tubou. Peníze mizejí rychle. Protože mi stačí na měně a na toto.
Instalujeme si padovičku. Tak. Tak. Máme tam nějaké rozřazení. Takže ukaž to je nějaký výčišník teda. Tady ho nedávaj. A dole to nedávaj, no tak to vidím teda. Aha, tak to teda všude dávali bez tam. To jsem si vůbec neuvědomil. 104 penízků. 118. Tak tohle je, to je level za obměnu, snad. Určitě to je level za obměnu. Tak. Takže máme ještě 60 penízků. Asi to bude už takže tečný. Asi bych udělal nějaký vojáků. Come on. No škoda. No, přesně. Jo, a ono je to prostě odsud. Myslím, že to je level za odměnu, ale není to level za odměnu. Je to level snad i za test. Štěstí, že tam mám aspoň tohleto. Tak. Velmi dobře. Tak, máme držený koridor, můžeme se na všechno koukat. Kámo, ty krás, ale dostávaj. Oni mě zabili a jo. Ale přežilo to všechno. Což je super. Jako na poslední vlnu. Kačník nájezdí. A ještě 10 peníz. Ještě máme na jednu věž. To udělat tady, jo, tady tak. Bum, tak. Au, no fuj. To je hnus. Všechno zabije. Ale máme to, yes. Kamo, ale ten, jo. Stíhačka, to je strašně dobrá. Třeba. To strašně návaz, jo. To vidím. Je kopník? Ještě divím ani. Mohli by zemřít už konečně.
Jsem strašně odolný, třeba. Už vidím, proč jsem se takhle připravoval. Tak. Doufám, že toho nebudu potom litovat, že tady dělám všechno tyhle ty. Léčitelský věže. Ale reálně to může ještě vylepšovat prostě. To mám vymaxovaný všechno. No můžeme se tady vylepšit ještě tyhle ty. Nechápu, proč to dělám, no. Mohl bych si ty peníze nechat. Ale prostě to dělám. Já jsem nenasytnej, no, tak. A to přesuneme sem. Nějak jsem to rozmístil. Myslím, že je to v pohodě. Tak začneme. Budu lagit docela. Dole koukám, že jich je hodně. Ale nějak to zvládají, okay. Tak to je easy. Když vlastně už jsou jenom tyhle ty čarodějnice. Yes! Je to hotový. Victory. Kolik budu mít? 10 000. Takže díky, že jste se koukali na moje video. Jsem Relaxeus a rozhodně se dívejte příště. Naschledanou.